Začneme s tonkem a budeme používat kroucený backstitch. Začínám obyčejným backstitchem. Tady vidíš na nálepce číslo barvy, které používám. Tady to je 987. V sadách máme taky nálepky, že můžeš tohle vyšít na mikinu, na tričko, na kabelku, v podstatě na cokoliv. Vždycky jdu zpátky jehlou. Je to vidět tady na videu. Doufám, je to vidět dobře. Teď uděláme z obyčejného backstitche kroucený. My půjdeme takhle přes každý ten steh zleva napravo, zprava nalevo. A takhle zprava nalevo až dolů. Kdybyste slyšeli nějaké divné zvuky, tak to nedělám já, to dělá můj pes. Já se omlouvám, ale ona se nedá zastavit. Protože já ji nevšímám.